Tak Martina, tě poprosím o krátké hodnocení utkání. Tak krátké hodnocení, dostali jsme zbytečně rychlého góla, co jsme si říkali, že se musíme soustředit na náš začátek, co nám dělá problémy. Zase jsme to asi trošku podcenili, ten začátek, dostali jsme góla, pak jsme začali hrát, tam škoda, že Nivě nedal na 1-1, byl by to úplně jiný zápas a bohužel to dopadlo, jak to dopadlo, prohráli jsme a nevezeme se ani bod z Mladé Boleslavy. Jak moc náročné bylo hrát proti zavřené obraně Boleslavy, vlastně celý zápas jste jí dobývali, krom krátké pasáže po poločase? Tak já si myslím, že zatím všechny zápasy jsme hráli kombinačně a dobývali jsme zatím asi každýho, ale prostě vždycky jsme se s tím dokázali poradit. Bohužel teď jsme, nemůžeme říct, že jsme neměli šance, měli jsme šance na to, aby jsme dali góla dva, mohlo to vypadat jinak, ale bohužel už od Varnsdorfu jsme nedali góla a trápíme se teď a musíme zase dát nějakou tu branku. Je možné, že se na tomto výkonu podepsal zápas ve Varnsdorfu, který vám příliš nevyšel? Tak já si myslím, že asi ano, že jsme tam trošku asi podcenili v tom Varnsdorfu a jak se říká, pak se nám to hned vrátí a zase nemohli jsme dát góla a je to škoda, no, protože myslím si, že tenhle zápas jsme neměli prohrát. Na rozdíl od většiny venkovních zápasů minulé sezóny, dnes jste se snažili hrát atraktivně, soupeře jste přehrávali, tak aspoň v té tom je posun proti minulé sezóně. Tak to je posun, ale k čemu nám to je, že soupeře prohráváme, když nemáme žádný bod? Na dnešní zápas přijelo z Teplic několik desítek, možná až 100 fanoušků, kteří vás celý zápas vytrvali, podporovali, co by se k tomu řekl? Tak fanoušky bych chtěl jakoby pochválit, protože zatím od začátku sezóny s náma jezdí, fandí, což je fantastický a doufám, že tak bude pokračovat i dál a my jim to budeme vracet výsledkama.